krásný dobrý večer vám všem, kteří jste přišli rozsvítit spolu s těmi, kteří pro vás vystupují na tomto pódiu náš letošní vánoční strom. Jsou to prostory náhradní, nicméně vidím a mám radost toho, že se zaplnili opět téměř do posledního místečka, takže všechny velmi srdečně vás tady zdravím. Já bych vám chtěl popřát do toho měsíce, který je před námi, než opravdu spustíme Vánoce a rozsvítíme stromečky každý z vás doma. Chtěl bych vám popřát, abyste tento adventní čas prožili v klidu, v pohodě a tak, jak říkám, každý rok těšili se celou dobu na Vánoce, děti samozřejmě na hromady dárků, které pod stromečkem čekají. Takže přeji hezký zbytek dnešního večera, hodně zábavy, která nás tady ještě čeká, a přeju hlavně hodně klidu a pohody do těch 4 týdnů, kdy budete rozsvěcet svíčky na svých adventních věncích. Hezký večer a hezký advent vám všem. Děkuji mnohokrát za krásné přání a já už poprosím tady děti, už nesou ten krásný adventní věnec a už tam svítí ta první svíčka. Nevím, jestli to bude svíčka štěstí, lásky, víry, naděje. Nechme si to každý pro sebe, co by v té první svíčce viděl. Děkujeme mnohokrát. Zatleskejte jim za odvahu, že přišli za náma na pódium. No a já myslím, že je nejvyšší čas, abychom společně odpočítali to naše slavnostní rozsvícení toho stromu. Dáme to jako vždy od 10, takže jestli mě s tím pomůžete, budu moc ráda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.